zákruta. Tady hardcore sjezd. Věra to vzala insidem omylem asi. A začíná mlhovec. Rána do ruk. To je strašně rychlá pasáž, těma. Už mi trochu umírají ruce. A neovládám kolo. Hardcore sekce. Bude to chtít pauzu, Miro. Ty vole. No, jsem nějaký v prdeli, ale... Hodně. To je hrozně, jak to jezdí v kuse, to EVSko, že? Hlavně vole 6 RZ nebo kolik. A do toho vyšlapy. My tady na lanovce. A brečíme. Tady jsem to pojebal. Já tady mi jdu do ženu. Tyjo. Mě už to trestá. Ještě posledních síly musím najít v ručičkách. Naše oblíbené switchbacky. Tohle už je hodně na ruce. Na mě nechali prvního. A jo, vyšlo mi to. Tady nám to začíná. Jedno odložení nohy bylo. Jo. Nic moc, ale projel jsem to nějakým stylem. Já už to nevládám. Daj se.
jsem jenom na lav umřel a teďka zase. Kořínky podržely. Ah.